páté setkání stárků a stárek, kteří stárkovali o hodech v Šerdicích v letech 1959 až 2023, se stalo významnou událostí. Tolik stárků v obecní hale u Orla se jen tak nesejde. Setkání uspořádala obec Šerdice, šerdičtí stárci a stárky a folklorní soubor Šerdičan. Po kolika letech se setkání stárků koná? Nekoná se až po 11 letech, protože nás postihla covidová situace a nemohli se pořádat taneční zábavy. Jakou máte letos účast? Tak já si myslím, že účast je vynikající. Máme udělaný seznam vlastně těch stárků od toho roku 1959 a je jich tady přes 80. Úvodu vystoupili mužáci ze Šerdic a také naděje šerdického folkloru, děti ze Šerdičánku s nádherným pásmem o hodech. Možná z nich také jednou budou stárci a stárky. Kluci vynesli máju, holky tancovaly a potom stárka a stárek zaspívali. A jak to celé dopadlo? Dobře, tancovali jsme verbu, Nikaj. Kdo to s vámi nacvičoval? První to s náma nacvičovala paní šelka Lenka Cápková a pak to s náma nakousla teta Kalna. Co pro tebe znamená folklor? To je půlka mýho života a jsem ráda, že jsem se k tomu mohla dát. Tak a Sebi, tebe se zeptám stejnou otázku, co pro tebe znamená folklor? Kroj a hudba. Tak to byly nejmladší naděje šerdického folkloru, ale my jsme vyspovídali i nejstaršího stárka z roku 1959, pana Vratislava Fibingra, a dvě nejstarší stárky, paní Evu Olšerovou a Miloslavu Bravencovou. Jak vzpomínají na léta, kdy stárkovali? Vzpomínáme velice dobře, protože jsme byli mladí, veselí, nic nás nebolelo, byli jsme zdraví, museli jsme dělat v družstvě, v rostlinné výrobě, nikdo se nás na nic neptal, do školy nás nepustili studovat, jsme nemohli, až potom se k nám dostal doktor Nevrátil, to byl starý Baťovec, právník, tak ten nám umožnil, že jsme jezdili do Holešova na ekonomickou školu, no tak už jsme se měli dobře. Když na to vzpomenete v tom roce 1959, v čem je to teďkom vlastně současné hody? Pokud na ně chodíte se dívat, tak v čem byly jiné tenkrát? Tenkrát to bylo takový veselější a bylo takový jinačí, protože byl komunismus, potom už přestali komunisti, tak jsme byli teda my první stárci. A bylo to dobře. Chodíte ještě stále na hody? Ano, tak už teda méně, tak do 92. jsem to ještě jaksi tahl pomoc, teda kroj v Sastravice, anebo jenom tak. A průvod, pokud jsem mohl, a tak jsem to dělal a s radostí. Všichni pozvaní stárci obdrželi od obce pamětní list a užili si své stárkovské solo. Celým večerem provázela dechová hudba Šerdičanka pod vedením Jakuba Krejčího. U dětí láska k folkloru začíná a pokud je opravdová, vydrží navždy. Přejeme všem zúčastněným stárkům a stárkám a všem krojovaným hlavně pevné zdraví a nikdy nekončící lásku k tradicím.